No. Jo, už to jede. Všichni, vole, bohatý, vole. Ježiš. Byli jsme, ale. On to dává taky. Ale toho největšího ožralu musím zase natáhnout. A se musí schovat. To budou sestřihy. Něco pro mě? Krávo! Něco pro mě? Daj mi božínačka, krávo! Jo, ještě pár. Dobře. Ale je to auto, já myslím, že na to. Káru. Já to předlížím. Kratelí, krávo. Hej, ten stůl už vám odmala, vole. Obráceně, hele. Ten už je to přežil, hele. Dobře, Zdeňku. Čej, co? Jo, dobrý. Drží. No. Vybalování a vybalování. Hlavně tohle musíme dokumentovat. Co? A to je jenom moje. To je jenom půlka. A všiml jsi si, že kluci sedí, kouřej, pijou pivo, holky makaj. Ty ne, ty jdeš makat. Jej. Tam. Dago! Tak co, Zdeňku, jsi spokojený? Jsem spokojený, jasně. Rozbitý auto a hlavně, že jde kalicí. Tady je lepší, jo. Zinkovej mega nevydrží 53 km, kámo. A kdo bude makat? Všechno. Ty co stojí, že jo? A já jemně s tím uhlím, jo. To je křehký. Křehký to. Tak kdo, vám někdo bude dneska černější, vole, už jsem já, vole. Já už jsem spal, už to víc nejde. To je ta ghetto ruka na tom volantu, víš co, tak už je spálená. Musím natočit, jak jsou všichni utáhaný. Ještě nic se udělali, jak jsou utáhaný. Vydrží taká slunečná obloha. Vydali jsme ledničku. Co s Děnkou? Nic. Máš tu ruku, vole, počmáranou. To mi udělá máma lihovkou doma. A byla dobrá, ty ve. Snažila. Ta lampa tady, ty vole. To je jak mikrofon, ty vole. V podstatě už jen hodiny zbývají do největší letecké show na západě Čech. Den rozdobu s kolik má cenu, ty vole? Chodil Adolf na západ. A jak jsem hodila, a teď je vyřízený už. Co se? Sedíš si na trůnu, co? Na co čekáš? Je jako mikrofon, že má tak. Mluv, Kubo, nějaký projev. Že tady mám jakoby ten mikrofon u tebe, takže. Mám tak daleko, že tam je ta. Ne, to je vidět, že máš vůbec. Takhle se staví sen. Pojď mi radši pomoct, vole, sám ho nepostavím nikdy, ty vole. Hele, Ondro, mohl bys to aspoň přikolíkovat, ty jsi... Nesvědni to, tohle to. Sráči, ne, jo, Honza to posral. Honzo, a kam to mám dát do té země? Vyhoď to. A to vyhodím, ty vole, to je v prdeli.
Ty seš línej, ty vole. Já se blázním, vole. Hele, pat a mat. Pat a mat. Já pat a mat, vole. Pojď mi radši pomoct, vole. Chceš chlap, ne, sakra. Tak to dejte takhle. Asi uděláme. Ah. Tak. Lucka pracuje. Juhu. Ale Patrik už to má, ty jo. Děnku, dělej něco. No jo, sedřená už. Já to nebudu dělat ve dvě ráno, když budu nachcanej. No. Jo, ve dvě ráno. Já už to mám. Právě. Co mi povíš? Cože? Hlásíš se, jo, do služby? Výměna. Ještě jako jo, takhle ještě ze zdole hezky, jo. Tak se hádej, ale. No, dobře ti tak, já před 20 lety. Nemám na tým. Jo. Ale já to tam nemám, protože já nemám na tým. Katarino, zapíš mi do háje. Tyba já nevím, no prda. Tak můžu chytat ryby, ne? Dělej, Zdenku. Pojď sem, dáme to takhle na to. Co děláš, ty? To je piči, vole, potřebuji ty kolik dělat. Co ne. Děláš, ty to zlomíš? Ty to tam nemáš vůbec zašprajslí. Kde? Tady. Hej! Mě hrozně baví tak odpozovat. Právě ten, co mám točit, jo. Hlavně toho mašťáka tamhle to musím natočit. To se má brýlema, no. Mafiána. Kde se pouští světla, to by mě zajímalo. Určitě má světlo. Hledej. To je světlo jak prase teda, ale. Ale večer je to dobrý. Co mařím na tady se teď? Podívej, hele. Žádný zavážky na mě tam se to dělá. Mě to... Ty brzdy musím to natočit. A je to největší ožral, ty musím natočit. Já jsem si beru pivo, no. Ale ten měsíc musím natočit. Jo, co novko, jo. Jsou všichni zhulený to teď. Vy taky. Nejsme zhulený. To víš.
Zdenku, řekni nějaký vtip. Dělej. Povídej. Nahlás. Já tě vůbec neslyším. To chápu. Vezme žížel, protáhle ší mezi si pomáháš a vazíš na koule, jako za čtej koule. A kdy to mi vyšel? Zdenku, udělej to ještě jednou. Já udělám. Ale přesně. Teď už je vidím konečně. Co to je za lampu na tom, tam není nic vidět. To jsme vám nazbírali. Jsem zápr. Like. To je na hovno kamera. Už natáče, natáče. Já to myslím, že nejsem zápr. To mi se není vidět. To je na hovno. Má. Až asi večer. Máš nějaký noviny? Já už si vidím, jo? Co ty mi vypínal? Všichni jde jí žerem, vole. Za tebou. Je natáče jak papa, je natáče jak jeď. Tak všichni žerou, ale to je hustý, ty. Nepokradete kelišový, že jo? Ne, tak to bych řekl, že jo. Ještě jeden den, kdyby to bylo naložený, tak je to... Čiže máš do přihodovku, ty jo. Jo, no. To dáš, Petr. A Zdeňková klobása je nejlepší. Jo, jo. Už jsi měl, jo. Jo. Vypadá. A měl všechny druhý. Vypadni, vole. A vypadá. Co ty jsi nejlepší, ty vole? No, je dobrá. Cože? Je dobrá. Výborná. Já tam hovno vidím na ty obrazovce, jako. Jsem nedávaj, ty se to. Já tam nedávám. Vez ještě jen. Posvěď tam na tom, já to nevidím. Báječná hovna. A mě ta SPZka je nejlepší. Tak jo, debila. Jedna, hele. Víte, kam máte. Přijel jsem se z 50 kg a vracím se ze 60. Ale to žádně nerozje! Ale ty vole! To není jak to žádně! Já to už je lepší! I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out.
Světlo, ty vole. Ten by to bylo na každý kaměř. Já se to nenatáčel, takže znova. Takže jeden pár. Pacem ke mně, pacem. My jsme zhulili Petra Prynicha, ale propojil maminku. Jo. Co ty? Ty na mě se řekneš do piče. Nic, samozřejmě nechápu. To nejde, ale ty. Jsem znova, veď, mě se to nenahrávalo. Ale už se tady zasouká. Tak se neschovávej. Zasouká pořád. Ej, už jsi tady? Ne. Jsem pryč. To mám zase říct tu svoji větu, jo? Ale ten Magor to nenatáčel, jo? Já dávám mi kolo. To se tady prošel celou dobu. Takže znova. A, Patry. Můžu znova, jo? A? Dobře, tak jedeme, jo? Zase s tím pivem. Dobrý večer, jmenuji se Patrik Panás a ano, jsem alkoholik. Dobře. Už to tam jsem, je, prosím tě, počkej, už to tam je. 58, cože ty se hlásíš? Dobře. Okej. Okay, dobře ty, dobře ty. A teď zase zvěnej. Magor. To je hovno kamera dole. Já ti pomůžu. Co to je? Kamera. Musíš. Ore, svítí tam ty světlo. To je taká tragédie. Já tě budu svítit, to hlavní osvětlo. No. Díky. A víte co? Já na vás šeru. Ej, more. Jej, jej, jej. Ej, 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 jej, jej. More, Honzo, a chváně, natři taky sebe, ne nás, natoč, ale natáčej sebe, Honzo, natáčej sebe. Já sebe natáčím každý den. To je můj telefon, kdej se ukrát. Nevím, čemu se směš. Tak dělej. More.
Hej, matka se. Mare, já nemůžu. On nějak ve věznici. Hej, čau. On neumí zapnout stánu. Jem. Au, ty píčo. Mare, hej, hej, dobře, mor. Hej, je to bužerant. On se je bužerant. A jenom mi zapnul stán, ty vole. Hej, makáte já. Mare, snižil, vole. No. Stojil 2000, 500 euro. A to je 500 euro. Jo, jo. A proto navrhu to vypnout. Proto navrhu vypnout kameru, jo. Takže 3, 2, 1, teď. More, vypni to. Hej, more. More, drž vůbe. To je, co říkáme. Ať je prvé. Já ti svítím nám, abys viděl na to, kurva, ne? Kam, tady mi svít, more. Jsi vyskal celý playlist, ty koko. Svít mi daj dolů, more. Jo, jo, prej mi svítí, ano, já chápu, vole. More, kunda, vole, škurna. Vidí to zatkem. Radši. Motor nejde. Jak si to ven, co? Musíš rozepnout ten zim. Až, aby tě sraní chytlo a ty nemohl ven. Ha! Ej! Ej, venku! More, já můžu srát! Ej! Makatia! Já můžu srát! More! Ej, tady mám ten největší problém! More! Tady to, co more, co to je? Ej! To je tak píči, more. Tak to zapni už, ne? Poště, to je taká tragédia, tyvo. Poškej. 500 euro stalo. Jo. Jo, drž se, vole. Hlavně, ty si tak naustavíš tam. Já ti na to posvítím, jo? No, blíž, more, blíž. Zapněte, ne? Prděle, mi se dal na trka. Ne, more, potřebuji světlo. Není světlo, ne. Jde to světlo, more. Třeba někdo zapněte, ne? Ne, oči, no. Ne, už se to nabil za tu hodinu. Pojď sem blíž, more, pojď sem blíž. A to neumím. Ej, ty jsi borec, nakonec! Počkej, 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 počkej. Počkej. Ej, jsi zabil. Ej, more, já můžu konečně spát. Dej, a teď můžu jít spát. More, Lusko, přijďme pivo. Já chci chlastat. Dej. Dobrou. Dobrou. Tak jsi prdel! Ej! Cože? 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 Išo, dobrou noc. No dobrou, to chápu. Išo, pak mi budeš prdel. Jo, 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 ahoj, de. More, nesmíš, sajde, čurák, věc strašně zkamal. Nemíš za to zůstat. To je taká tragédia. More, zapni ten stan, ale zapni tě. Ty se mi nesmíš, more, počkej. Páně, víš co? Jdi už do píče. Mrzát! Nasrát. Užranti! Ahoj! Ale on neumí zapostání toto, ty vole. Česko-Slovensko, ty vole. Ej, bože. Ej, to je chuja. Víš co? Jo, píči, bužrante českej, vole. Nebo česko-slovenskej, ruskej, bužranskej. Ej! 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 Makat! Dokázal to, jo!
Jdi do prdě. Já. Úplně spadla celá ta střecha. No, zděnek jo, po kalbě, no. Smíje to. Savič! Ej! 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 Proč svítíš tou kamerou, vole? Může tmá, vole. Vrchní, vrchní, vrchní. Já si je přiblížím, počkej. Tak jí sundáme dřív, než tam dojde. Jo, by se klopil. Ještě nějaký dokumenty, ne? Ty strašně si na mě zlá, víš co, já jsem na tebe úplně hodnej a ty si na mě strašně zlá. Úplně. Jo, já se... Jo, aha, pardon. A neodločil jsem to trochu náhodou. Je na mě zlej. Mně je to jest. Taky dostaneš do vrchu. Počkej. A schválně pro Kubu. Ty koment. Tak toto je Berunka 2012. Jsem zabil a pojebil. Vrchní piva, ty jo. A Zdeněk zase tancuje. Já jo. Je bordel. Pojď. Kde jsi tou kamerou? To mám jako běhat, jo, nebo? Ještě já nejsem na té komeře, co? Mám pořádnýho vlka, ty vole. Pořádnýho vlka. On úplně jak šel v tím vodě a prej, ty mě to bolí. Co jako? Musíš záda opalovat, Míšo, to už máš dost. Ty král, to paluje hovado. To už mám tady jistinu. Noc lehaří, ty jo. Víš, co je vždycky uholek nejlepší? Tak moje vždycky opálení cítilo a potom tu poprsenku nevím, co akorát. Zabil. Ej, to rádně jak to měla. Cože? 500 000 euro. Já ty mám ty diamanty, jo. Počkej. No a co? Jsem pětkrát pohodl. Spadly trámy. To je klasika, i to ženský dělaj. Říkám, to je klasika, to ženský dělaj. Že to je normální, je to ženský dělaj. Že to je normální, jste Luky. Ty Luka. Nekřičte na sebe, už to tak bolí hlava. Co říkala? Já jí tam vytetuju kameru na to břicho. Denisa, Denisa. Taká. Pust to tam. Ej, ej. Počkej, mě nechoď. Co jsem udělal? Já se bojím. Já nechci být na kameru. Já taky ne. No, proto kameruješ, no. No, ale počkej. Klasika, tyjo, ty nemáš pivo, jo. Co, co je, tyjo? Co se děje? Čekáš, to no, musíme si dojít, jo, až to dopiješ a pojďme natočený, jo. Vychází baterka. U suchánku. Potom to nabije na večerka. Není nabíječka. Jak to, mami? Ej. No kate a... A záběr nohy a tím to končí, jo. A ti tam popříhnu které, no. Říkáš, že to je hluboký. Jo. To bych skákal, ty. Jumping. One, two, three. Vykuš mi pejo. Tady už je to hluboký. Kámo, to je studený. To se ti zase jenom zdá, že jo? Musí tam hodit placáka, ty jo. Kdo si to odpočítá? Dělej, táťo. Já potřebuju nějak si na to stoupnout. Tak se mi ten ručník, ne? Ti nebe tak tlačit do... No bo to nejde, ale já si potřebuji stoupnout taky, abych udělal salto. Protože já, když se odrazím z toho, tak si dám botov.
magor. Vem. Je to magor. Taká tragédia. Zabije. Ty krásko. Juhu. Jo, jo, jo. Zdravu, dobrá hlubka. Paráda. A je voda? Mokrá. Hej! Hej! Vaka, te! Pohore, ten plout je silnej! Pohore, tu žeš! Tak plachti ušima! Hej! Dáš ještě jednou? Ještě jednou? Hej! Tak, nevíš? Pičo! Pozádu asi nedám to. Kdyby to bylo rovný. Má sílu, vej. Vyťkoš mi ptáka! Tam plave do turbíny. Veš ještě skáká tam ne? Já nevím, asi ještě možná pozádu jednu. Jo, jo, jo. A nech nechybí odpočinout tu. Bylo dobrý. Je to tam všechno. Plavej tamhle dolů, jak je tam ten. Hej, Mati! Pojď krábo. Píču, já jsem tlustej, ty vole. Krábo. O ten tém, jak jsem dělej, vole. Já nevylezu. Dělej, nebo mi uteče vlk, ty vole. Tak se chyť tady. Maka, ty. Ej, šaka. Ej. Tady snad vylezu. A tady u toho, takhle když to, je to hluboký. Je to. Ty vám mě je zima do píči. Takže skoč tam další a pojď dál. Ty vole, bacha na to to. No teď já to chci skočit z toho, ne? A ještě nebude bordel. No právě. To spíš tamhle, jak je ten volnější proud. Tři, dva, jedna. Šak. Je to tam. Co taky umět, jo. Už to nejde. Asi skočíš, ale nemusím jíst. Paráda. 8 piv. Hej. Maka to. Dobře ty. Hej. Já už to opakovat nebudu. Kde máš kubu? Ani nevím, kde mám telefon. Já mám, ale nevím, kde je můj telefon. Jako po Evropě, jako všude, ale tam je... Česká republika, jsi u vody, co bys chtěla? Divočina, hele, divočina. Právě. Říkám. Já jsem viděla, že tady na bázi. Máš potravy, tak jsme na cílem. Celkově veškerý. Ruka. Tak počkej, já jsem Au. Zárnická. Tady kamera, vrchní kamera. Kamera má, natáčí. Černoši, Černoši. Jak se nevypočil. Mouka se to. Čakáte? Ty na mě, vole. Ujel jsem mu. Nějakou pauzu? Tak pojď, babi. Když jsi byla vybrána, tak upálej. A jdeme na to. Tak pojď.
Jaký tam mám hodit? Počkej, až tady budu všichni. Ne, normálně tam posaď, ne. Počkej, moment. Tam už jí tam posaď, ne? Tak pojď na ty. Ty měli přivázat. Zvedni hlavu. Neblinkej. Dej tam nějaký kůl. Hej, pojď tam. To byla reklama, ty bohužíte. Dobře. Juhu. Jury hlava. Já jsem chtěl tu partinu. A jsem tady. Patrika nechává. Babička nám voní. Jo, ale už si pálí za chvíli. Co si pálí dál? Hej! Ale na to nemá. Ty už to máš na sobě. To tlačí na ten kůrek. Jo, to je ono. Aby si ti narazil pětikrát víc, že jsi svý čas. Co k tomu řekneš? Co jsem jí udělal. Jo. Na fotři. Ty vole, nechtěl. Možná mě zhodu. Tak, vytrandu. Zvládej se, nejmoč vlastně ne, ty vole. Jo, škodu. Ej! Jo, pane, vlastně. Zdej, válíte. Po zvedačka, ne? Nemůže, asi ne. Dá, ona to nemá ještě zvednout. Nech je. Nechá. Já vám pomoct na hodku, jenom nechám. Já nemůžu, nechám. Já už čupám. Au, moje ruka, ty kokot. Ej, ej. A kej ožralej, ty jo. To. Opojej se na něj. Počkej, hoď tam daleko! Píše nalej! To bude se... Ranní oddech. Politický strach. Jo. Tomu říkám konec víkendu. Všichni rozbouchaný, jo. Další klíště bylo, pohodě. Fakt, jo. Ale paní ošetřovatelka léčila. Ej. Ten jsi tam má náladu. SMSka. To bude ta Žaneta. To bude ta druhá. Tak to udá, nezapomeň, až se budete balit domů, přivez ty řeky. A ten prodlužová, vidíš to? Prodlužová. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a
kick it off. Fill up my cup, mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. And do it, and do it, let's live it up. And do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. I got a feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my god. Like on my god. Jump out that sofa. Come on. Let's kick it off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. And do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We gotta rock. Easy come. Easy go. Now we on top. Feel the shot. Body rock. Rock it. Don't stop. Party every day, party.